Čau, vítejte u hry Spellmaster to Saga a jdeme na to. Okej. Okay. A nějaký portál? No to asi není úspěšný. Ty mrtvoli tam. No, mám pocit, že se mnou portovalo víc lidí, ale jenom já jsem přežil. Všichni moji přátelé schořeli. To není dobré. Teďka otvírám inventář. Okay. Tady budeme fajtit teď pan? Brý. Okay, atak, atak. Brý a atak spell. Nice. Už jsem to dal. Já jsem zapněl, jak se dělá, jak se brání. Nějaký info do A je. Jo, pravím se bráním. Dobrý. OK. Dobrý. To se bude jako koulet, nebo co? To nefunguje. Dobrý, jsem kiknul. Musím ho kiknout. Nice. To jsme měli. Nějaký tutoriálek menší. Wow. Tohle to je pěkný, ale. Chapter 1. Návrat domů. Jsme se podívali tady, co je? Si takeneme tohleto. Jo, dobrý, on to naštěstí to takenul všechno. Aha, já to můžu Rkem takenout. Hm. Tak jo, no. Tak se vrátíme. To asi nepotřebujeme vidět tady ty informace. Kdo chce, tak ať si to zastaví. Jo, questy. Nice experience. Co to tady je? Ještě za mnou někde? Čau, co tady děláš? Jako mi vůbec nemluvěj. Já jsem myslel, že jako... Oh, to je šmejt. To jsem asi nechtěl zabít, co? Jo, tady vylezem. A nevím, jak tam mám vylézt, jako.
Že tady, tady nic není tady v těch. No jako asi tam mám vylézt nějak. Ale nevím jak. Jo, jasný. Nice. Já jsem se vypnul z toho bojového módu. A tady je nějaká truhlička. Lightning strike. Okej, okay, kolik mu to ubere? Moc ne, ten jump. Když se potřeba jako healnout, ale... Mám nějaký potion? Jo, mám jabka maximálně. Okej. Okay. Taký sejmy, ne? Jo, on si musí odpočinout. Co to je za ducha? Jo, jasně, já nemůžu bojovým módu s ním. Proč si jdu, bla bla bla, a oh, sakra, to jsem asi něco jsem se... Uklik, to jsem si ani nepřečet. Maso. Najdi magickou fontánu pod... No, ne, najdi teda magickou... Najdi nějakýho toho kouzelníka... ve vesnici pod horama. Ty, ale jako geograficky to není zase tak hrozný. Jak to vypadalo na začátku. What? Co to je? Jaký skopnul dolů. Tak jo no. Čau Morgošu. Na mě neútočí? A dobrý. Mě sejmul. Co tam bylo? No, tak tady se umírá hodně. A jsem zase naštvalý tady toho. Doufám, že ho shodím z té skály. Jo, dobrý, ubral mu to hodně. Co tam mezi sebou bojujou, nebo co? Ta krysa s tím... Tím vlkem? Jako nejsi Boris pojde za mnou. On má potion! Tak do háje! On si vzal potion a já jsem umřel. Jdeme dolů. Se pokecáme znovu. Pokud číslo poslední. Zkusíme to. Jo, to už to je, zase se naštval. Jo, dostaneme tady dopředu.
ne, ty jo. To ne. Tak to byla megalamárna tohleto. Ty krása. Co jsem to udělal, myslím, že když mu skočím na hlavu, že ho zabiju? Jako normálně by to teda takhle jako mělo fungovat? Ale jako tak on se mu dobře seřezal docela. Ale on prostě při tom dopadu neumřel. No, takže. Když ho damage, no tak... On nejde damage note. Dobrý. Dobrý. Tak já ho dolám takhle, kašlu na něj. Jako žádný drop nemá? Nice. Když si vezmem spíš tady to. Aha, potřebuju level 2. Tak jo, no. A když s ním to maso? Toho jsem naštval hodně teda. Strategie bude taková. On si vzal potion. Já si tady musím vzít teda tady to. Equipnu. Confirm. Tak a pětkou. No. Tak to jsem ho teda udol těma strajkama, tyjo. No, tak to bylo dobrý. To byl easy fight docela. To je jaká čestka. Tam si skákat nebude. Ještě tam něco je? Myslím, že tam nic nebylo už. Ne. Tak dobrý, takže to bychom měli vyřešený, tady ten problém. S těma strážnýma. Tam nic není, tam nemá cenu lézt. Oh! To ne! To asi nebyl záměr. Tak se aspoň proletíme nad krajinou. Protože takhle bychom tam jako... letěli hrozně dlouho. A hlavně na nás nikdo nezautočí teďkon. Tak se podíváme. Co tam je? A. Tam asi ne. Asi nic není textury. A tady něco je ještě? Se podíváme. Tak jako to jsme nechtěli, asi takovýhle průlet texturama, ale... To asi je naše konečná, protože podle mýho se to sejflo a... Jako musel bych si načít nějaký starší slot, jo, ale já si myslím, že asi bude stačit, když se tady podíváme ještě. Ale mohli bychom aspoň splnit ten jeden quest, teda no. Jo, tady jsem byl vlastně.
já se zkusím nějak odbubnout, no ale jako... Jako to asi si neodbubnu, to je no, jako... Tady to teda si máme takhle. Máme tady třeba equipnem sem. Equipnem ho, tady to dáme do šestky. A... Takže tady toho umlátíme tou tyčí. Sakra, já vůbec neblokuju. Aspoň jeden rozdíl je v tom, že já mu dávám dvojnásobně, co on mě. A já jsem mu teďkom bloknul dokonce i ránu. Ne, to jsem si předtím nevšiml toho vína. A jako nemůžu ozbrojený prohledávat mrtvoly. Jo, tak i ty mi tam jsou stejný. A teďkon teda... A ještě mu použiju ten třetí. A jak on ho dorazím. A jak to? Na pytle! Takže tady to s tím si dáme fajta teda. On se blokuje dobře. To je on jak... Mně připadá, že je jakoby nějaký lepší teďkon. Jak dělá ty úskoky. Předtím nedělal, ne? No, je... Jestli to není jakoby tak, že oni se prostě naučej proti vám bojovat. Nevím. Ow. Dobrý. Stejné věci, dobrý, nevadí. Tak mám ty lightning strikey, si je tam tady do pětky teda. Konfirmnu to. A jestli tam... Jestli tam tohleto. Jsem do šestky. Tak, ještě pět. Jo, tak teď ho sejmu dokonce. Ha! Jaká trošku nefair fight. A mi připadá, že má že měl jakoby hrozně velkou damage. Inventář. Kolik to má? 5 až 7, já mám 4 až 6 teďko, dobrý. Myslím si mohli vzít jeden chleba. Co to mi to dá? Heal points? Aha, to mi dalo jenom to. Tady byla ta čestka.
A ještě tam dole bylo vlastně to víno jedno. To ještě něco je? Vždycky zmáčnu ten... Jo, pro vás. Vždycky zmáčnu ten fighting a... To je špatná strategie. Jo, já jsem ho si vzal? Divné. Podíváme se tady nahoru. OK. OK. On mi dává tolik? To zdráme teda. To zdráme. To zdráme. To mi jak pokosil chlapec. Jak si mi vůbec nevšim? Ty krásu mi dává za 30, ale tak tam jako asi nemám co dělat teda. Asi dokončíme ten quest. Proč neběží? On nemá žádnou staminu, jo. Tak kašlem na něj. Tam jsou jako trošku jiný level, no asi, no, takže se musím znovu uzdravit. Dobrý, co to je? Tady to máš tři, jo, to je to, co jsem měl předtím. Tak jdem do tý. Jdem... najít teda tu vesnici pod těma horama. Jako, musím se nějak vyhnout tomu vlkovi, ne? A tý kryse. A tady je vesnice, konečně. OK, to je vesnice mrtvejch, to asi nebude ta správná vesnice. Je tady ještě nějaká přátelštější vesnice, nebo tady jenom vesnice mrtvejch? Jako popravdě je to docela dost hard, jako popravdě. Počkáme se, až se mi nabije trošku ta... Trošku... Umlátíme krysku. Jako tady to je takový trošku neomalený. Jablíčko. Já jako popravdě nevím, kam mít. Nice. Poušny. Já si popravdě myslím, že to je tam ta village, no, ale nějaká mapa tady není jako... Tak půjdem tamhle teda zkusím. Zkusíme to prostě rašnout někam. Už zase nemám energii. Sbíráme trošku. Já jsem si měl prohlídnout, jak to vypadalo ze zhora, když jsem byl bugnutý v té textuře.
Jo, to jde chytnout. A to jde chytnout, tady ta chytka. Teda utrhnout. Dobrý. Tam je nějaký oheň. Jestli můžeme vařit jídlo, tak to je dobrý. Co tady v tom baráku? Jelen na mě bude útočit? Je zamčená ta druhá. Potřebuji klíč. Co to není jelen tady, nebo co to je srnka? To je agresivní srna nějaká. Divoký praso. Tady se kouknem. Do té vesnice mrtvejch. Já nevím, jestli to ta vesnice, kam mám... To se nemenuje Adrogan, ale... To asi ta vesnice se bude muset jmenovat Adrogan, ne? Podle mýho. Že problém je, že nemám mapu vůbec žádnou. No tady se ještě teda klejmneme, sakra, vždycky zmáčknu ten útok. Ještě trháme, jo, tady nějaká vesnice, to bude ono. Vlka nebudem dráždit. Tak co je to ta správná vesnice? Já chci se tady s váma přátelit. Tak. Tam se nedostanu jako? To jako za vesnici, že se tam nedostanu. Tady je zase nějaká kytka. Ne. Mají to fakt vychytaný. Cože, já se dostanu z vody? Já se utopím. Já se utopím. Jako jdu pod vodou. Tak tady snad vyskočím nějak. Tak ne, asi. Tady je vodopád nějaký. Tam nějaký malý, doufám. Ne, to je jenom divoká řeka. Nice. Mladý vlk. Mladý vlk. Sakra, mladý vlk. No tak to jdi do háje, ale teda. Tě ochočím. Mrcha mi dává dost, ale.
Ach jo. Takže si musíme trošku vzít jako poušny. A jídlo. Já jsem si vzal tu polívku, ona mi úplně doplňá po to jídlo, to ten život, ale už jsem to stejně nepotřeboval, takže. Super. Brambory. Jsem si naučil, dobrý. Jsou poušny. Jaká, najdi lovce a vrát se do vesnice, aha. A jdem najít lovce jako. A kde najdu lovce jako? Jo, aha, je na mapě vidět. Tak ti děkuji za radu teda. Hej, lovče. Musí být tady někde v tom. Jo, tamhle je lovec. Musím načerpat energii. Vám, že to lovec dá teda. Nice. To si vezmu to maso. Do kůži. Dones 3 vlčí ty kůže Dianě. Takže žádný to vrať se do vesnice, já prostě je budu muset lovit někde. Vlky, no, tak to je fakt bezvadný. Jo, to se nedá nic dělat už. Vím, že problém je, že ty žádného vlka nevidím teďkon. Asi aktuálně emigrovali. Ale jo, já graficky jako to není špatný, a tady je ještě vlk, dobrý. Takže mám jednu kůži. Mrcha jedna. No. Bych si udělal konečně level up. Takže, jo mám, jo jasně, ono mi to dokonce dalo, když jsem udělal další level, že mi to udělalo complete. Jo, tady toho nechci, to nepotřebuju. Ale ona mě útočí, to je šmejt, no tak to jsem v háji. To jsem v háji, no háji. Já si myslím, že jako ukázka by to mohlo stačit. Prostě se tady umírá na každém kroku. Díky vám za sklednutí, zatím čau.